Příjemný večer, sledujete vysílání ČT24 a já bych rád v příští hodině trochu porušil pravidlo, že všechny zprávy začínají slovem Řecko, protože my se zaměříme v příštích 55 minutách na východní část Československa, o kterou přesně před 70 lety Československo přišlo. Řeč je o podkarpatské Rusi, chcete-li zakarpatské Ukrajině. A je to paradox. Československo vyhrálo druhou světovou válku a přesto ztratilo část svého území, protože tento východní region byl odevzdán Sovětskému svazu. V Československu strávila podkarpatská Rus pouhých 20 let, ale dodnes je to docela živá věc. Ať už tam, tak zde, v umění, v architektuře a ostatně i v politice. My to v příštích minutách probereme s historikem, s kunsthistoričkou, nabídneme také rozhovor s jedním významným českým hercem, který má významnou podkarpatorskou inspiraci. A každopádně nabídneme také spoustu dat a informací. A pojďme si na začátek možná některá ta data teď ukázat. Protože neuškodí se podívat, o čem se vlastně bavíme. Ano, Československo ve své protažené formě z roku 1918, celkem zhruba 13,5 milionu obyvatel, z toho podkarpatská Rus jenom 600 tisíc. Pojďme dál a zaměřme se na samotnou podkarpatskou Rus, která byla opravdu tím nejzazším východním cípem Československa. Jak už jsem říkal, zhruba 600 tisíc obyvatel, hlavní město Užhorod, velikostně zhruba jako okresní město v České republice, další významná města Mukačevo, Chust, Beregovo, Vinohradov, tehdy Sevliuš, nejvyšší hora Hoverla, Karpatský hřbet, zalesněný dole nížiny a ještě dole více u hranic s Maďarskem početná maďarská menšina. O tom bude řeč později. Ale teď možná zajímavá věc, srovnání, pojďme tedy dál, srovnání mezi touto zemí a regiony České republiky současnými. A vidíme, že rozlohou podkarpatská Rus byla zhruba na úrovni středních Čech. Co se týče počtu obyvatel, byla na tom podobně jako Zlínský kraj. No a v obou parametrech nejblíže to srovnání sedí na Jihočeský kraj, čili nic velkého, ale rozhodně území, které historicky není možné opomenout. Když se ještě podíváme na další grafickou ukázku, tak tady máme opět ono protažené Československo z roku 1918, mimochodem společně s Norskem a latinskoamerickým Chile asi nejprotaženější stát na světě tehdy. Vzdálenost mezi nejzápadnějším a nejvýchodnějším bodem byla zhruba 900 kilometrů. A teď pozor, z toho východu, z okresního města Rachov, to bylo blíže do Istanbulu než do Aše. A z Aše to zase bylo blíže do Londýna než na podkarpatskou Rus. Tolik tedy poněkud exotický charakter této země. Ale my se vrátíme zpátky k tomu důvodu, proč tady dneska spolu jsme. V pondělí to bude přesně 70 let od dne, kdy ztratilo Československo podkarpatskou Rus a my se můžeme podívat prostřednictvím filmového týdeníku, jak to tehdy v druhé polovině 40. let probíhalo. V Černínském paláci v Praze vyměnili doktor Vlado Klementis, státní tajemník Ministerstva zahraničních věcí, a velvyslanec Sovětského svazu v Praze Zorin ratifikační listiny smlouvy o zakarpatské Ukrajině. Smlouva byla podepsána v Moskvě loni 29. června. Prezident dr. Beneš ji ratifikoval 22. listopadu minulého roku a předsednictvo Nejvyšší rady Sovětského svazu 27. listopadu. Historik David Svoboda, host našeho speciálního vysílání. Zdravím vás. Dobrý večer. Možná by bylo logičtější vzít chronologicky historii tohoto regionu od 19. století přes první republiku, válku a tak dále, ale já to dělám jinak. Jsme tu dnes, protože v červnu 45 skutečně Československo přišlo o tento region. Jak je to možné? Začněme tady tímto výročím. Jak je možné, že vítězný stát protinacistické koalice ztratí své území? No já začnu možná od toho cynického konce. Když si uvědomíme, že předválečné Polsko ztratilo polovinu svého území ve prospěch tedy Stalinova Sovětského svazu, že Rumunsko bylo rovněž oloupeno, tak vůbec nepřekvapí, že tam, kam došla tedy noha sovětského vojáka, se scénáře vyvíjely tedy výhradně podle gusta Moskvy. Ale to je samozřejmě jenom jako jeden možný výklad a je to výklad takový možná příliš
zjednodušující. Já se tím snažím rovnou tedy, abych jako nedělal okolky, dospět k pointě. Podle mě vzhledem k těmto okolnostem ten region byl prostě pro Československo nezachranitelný. Ale na druhou stranu nemůžeme přestat jenom na tom, protože československá, respektive česká politická reprezentace dělala všechno proto, aby tyto choutky Moskvy povzbudila. Na druhou stranu na místo byl vyslanec, komisař československé vlády, který byl pověřen původně tím, aby organizoval na tomto čerstvě osvobozeném území opět československou státní moc. Co se tehdy stalo a jak jeho tedy mise skončila? No, ta mise Františka Němce byla tragikomická. Sovětská strana neustále manévrovala tím, že se vlastně, byť o tom už byla dohoda z května 1944, že osvobozené oblasti budou automaticky spadat pod československou obnovenou správu. Na druhou stranu sovětská moc neustále manévrovala takovou kartou, že se to protíná, kříží pořád tedy s pásmem bojových operací Rudé armády, čili že tam ta plná suverenita ještě nemůže být uplatňována. No a potom samozřejmě se začaly v terénu množit věci, které Františka Němce a jistě nejenom jeho nechávali tedy v němém vytržení. Tam je taková zajímavost, že na přelomu října a listopadu 1944 v té oblasti byl inkognito, tedy přísně tajně, první tajemník ukrajinské svazové komunistické strany Nikita Sergejevič Chruščov, který tedy zjevně už měl za úkol ten terén jaksi omrknout a prostě připravit ho pro brzké pozření Sovětským svazem. Paradoxní a smutně paradoxní je to, že vlastně Chruščov jako představitel sovětské moci tam měl mnohem volnější pohyb než ti českoslovenští delegáti. Oni v podstatě František Němec a jeho tým měli zakázáno přiblížit se k Mukačevu, přiblížit se k Užhorodu. Byli to v podstatě zajatci Chustu a jeho okolí. Nebylo jim vůbec dovoleno do těch věcí promlouvat. Což je tedy pikantní, protože Chust byl dále od Slovenska, od Československa, než Užhorod a Mukačevo. Jinými slovy, Čechoslováci ve své zárodečné a vlastně předem potracené státní správě byli izolováni od zbytku státního území. Je to tak a to nedorozumění začalo být velice brzy patrné. Na druhou stranu prostě ty věci se nedaly vyjadřovat tak jasně, jako třeba formulovali ten svůj územní nárok londýnští demokratičtí Poláci. Pardon, já vám zřejmě do něčeho skáču, ale mohu pokračovat. Můžete to, já jsem jen tak dramaticky dělal na vás gesto, protože jsem vlastně chtěl se už tím trochu posunout i dál, ale klidně dokončete myšlenku. Dobrá, no tak chci tím říci, že vlastně, jak už se naznačil v úvodu, jaksi tragikomické, groteskní bylo to, že vítězný stát a lojální spojenec Moskvy byl najednou nucen přihlížet tomu, jak fakticky jako před jeho očima se řetězí tedy sled událostí, proces, který končí tedy uchvácením toho území cizí mocností a zároveň se to nedalo ale úplně na plná ústa říci, protože Beneš na jednu stranu samozřejmě byl vázán takovým tím heslem, které držel celou válku, obnovit Československo v předmnichovských hranicích. Najednou to vypadalo, najednou začalo být zjevné, že se to nestane, že vlastně předmnichovské hranice nebudou. Teď se to samozřejmě nedalo říkat na plná ústa, protože by to bylo jednak přiznání krachu té jeho diplomacie, té jeho politiky. Druhá věc, samozřejmě už se tušilo, že Sovětský svaz bude hrát ve střední Evropě a v Československu dosti výsadní úlohu, takže jak si ho nepozlobit. Čili ten výsledek byl poměrně trapný, čili českoslovenští reprezentanti v tom museli kráčet jako ve velmi úzkém koridoru a dosti nedůstojně přiznávat tedy Rusům jednu výhru za druhou. Já jsem se chtěl posunout dál, ale vlastně bych řekl spíše, že jsem se chtěl posunout zpět. Protože v roce 1938 první republika skončila. V 39. roce skončil i ten zbyteček zakarpatské Ukrajiny, který ještě patřil k pomníchovskému Československu. Ale tehdy přece na tomto území byly silné odstředivé tendence a rozhodně se nedá říci, že by i za první republiky obyvatelé tohoto regionu byli jednoznačně pro trvalý státní svazek s Československem. Tam přece byly silné polonofilské, ukrajinofilské a vlastně i komunistické tendence.
No, já bych to rozdělil takto. Já si myslím, že jste začal správně, možná s tou druhou částí bych trochu polemizoval. První republika byla doba takového kvasu, kdy vlastně ta podkarpatolská společnost neměla vůbec nějak zřetelně vyhraněný program jako celek. Ona prostě nedržela tak úplně, pokud je o identitu pohromadě. Ona se hledala. Tam byl velmi silný ten ukrajinofilský směr, ale ani o něm by se nedalo říci v těch 20. a zejména 30. letech, že byl nějak úplně odhodlán vykročit na cestu nějaké separace. Totéž jaksi moskvofilský směr, takový jaksi romantický, ne už příliš platný. Potom samozřejmě tedy Maďaroni, nebo příznivci, stoupenci těch starých pořádků. Dobrá, tam hovoříme o té iridentě, ale pokud se budeme bavit tak se o mase toho obyvatelstva, to v podstatě žilo ze dne na den, byť postupně pochopitelně zrálo, ale tedy Mnichov a události druhé republiky zaskočil tu společnost poměrně nepřipravenou a o to překvapivější je, jakým tempem potom, dejme tomu, zrála. Já skutečně nevnímám ty pomníchovské autonomistické pořádky a tady už bych vlastně souhlasil s vámi, tam vlastně ten region se stal pro Prahu velmi nespolehlivým. Ostatně byla to doba, která naprosto zpochybňovala to poválečné uspořádání, takže i tam převládly trendy, které byly typické pro celou střední Evropu, autoritářství, tady náklonnost jako monopartijní politické formě a samozřejmě i takový ten romantizující prvek, tentokrát v tom ukrajinském provedení, ti ukrajinští tedy autonomisté a už jaksi jejich takové víceméně ilegální křídlo, ale stále jaksi více se hlásící o slovo separatisté. No a pochopitelně, že v české historiografii nebo v té rusínsky zaměřené jsou vůči tomu výhrady, hledí na to jaksi kriticky, že byli spojenci Německa, ti Ukrajinci a tak dále. Na druhou stranu ta oblast zažívala několik měsíců, kdy se skutečně mohla cítit víceméně spíše méně než více, bylo tam mnoho iluzí, ale jakýmsi subjektem mezinárodní situace a nikoli jenom pouhým trpným objektem. Ještě pojďme zpátky, tedy do té 2 dekády první republiky. Byla to československá kolonie, nebo to byla osvícená civilizační mise, nebo to byla nezištná pomoc slovanským bratrům? Jak to definovat s odstupem vlastně už skoro století? Každý kolonizátor tvrdí, že plní ušlechtilou misi a občas i, že pomáhá jakýmsi bratrům. Byla to samozřejmě kolonie. Potíž je v tom, že my se díváme na kolonialismus jako na něco špatného. Má to samozřejmě jaksi špatnou příchuť. Ono to v praxi je dvojsečné. V čem to bylo koloniální v tom špatném slova smyslu? Nebudeme si zastírat, že se Češi koukali na to obyvatelstvo jako na mentálně poněkud opožděné svěřence, se kterými je tedy možno si zahrávat, jak je libo. Slib autonomie, autonomního sněmu a tak dále, zakotveného mezinárodně i v ústavě, to prostě česká strana nesplnila. Možná to hodlala splnit, ale zkrátka za těch 20 let to nesplnila. V čem to bylo dobré? No samozřejmě pro vývoj toho území to bylo revoluční. Nebudeme si zastírat, a není v tom ani špetka nějaké povýšenosti, že to české panování nad Podkarpatskou Rusí prostě přineslo tomu obyvatelstvu nebývalý vzestup osvěty, vzdělání, budovaly se infrastruktury, dalo by se dlouze a dlouze pokračovat. Zdaleka ne všechny problémy byly vyřešeny, sociální otázka nadále napjatá, vliv komunistického hnutí, jeho ohlasy obrovsky samozřejmě silný, ale zkrátka jedno slovo kolonie se dá obsat velmi hutně. Já jsem se o to tak nějak pokusil. Jenom stručně, ekonomika Podkarpatské Rusy, předpokládám, že tam byl ještě jistý fázový odstup za Slovenskem, které mělo bez tak výrazné zpoždění za českými zeměmi. Jak drtivý byl ten civilizační nebo ekonomický propad Podkarpatské Rusy? Odpovím číslovkou. Necelé 1% československého průmyslu na tu oblast připadalo, přičemž vlastně rozpadem té dosavadní konstelace toho rakousko-uherského modelu ta oblast dosti ztrácela, protože nové státy se opevnily, nebyly vůči sobě v nikterak přátelském poměru, čili cla. České
Uzavřené země byly tradičně tedy průmyslovým jádrem nebo jedním z těch jader habsburského mocnářství. Český průmysl vlastně neměl ani, nebo česká správa neměla nějakou velkou motivaci zrovna na podkarpatské Rusy budovat nějakou další průmyslovou síť, protože samozřejmě český průmysl měl co dělat s vlastním odbytem. Navíc pan Baťa si stěžoval, že vzhledem k té protáhlosti státu byly železniční tarify tak vysoké, že dostat zboží z Užhorodu do Prahy na trh do Prahy bylo daleko dražší, než ho dostat třeba někam do přilehlých maďarských regionů. Ano, je to přesně tak a samozřejmě také tu podkarpatskou Rus obklopovaly státy, které třeba pokud je o ty hlavní komodity, dřevo, dejme tomu, tak byly docela soběstačné, to Polsko mělo dost svých lesů, Rumunsko také, čili spousta dřeva teď vlastně kam je vyvážet. Možná by se tedy dalo říci, možná recyklovat ten bonmot o Rakousku, že podkarpatská Rus měla jenom scenérii jako komoditu svého venkova. Možná by to bylo urážlivé, ale nebylo by to tak zcela nesprávné. Ostatně i na scenérii se dá vydělávat, jak ukazuje turistický ruch v Rakousku ve 21. století. Ale my se posuneme dál. Děkuji, to byl prozatím historik David Svoboda. Naschledanou. Také děkuji. A my se od těch velkých historických věcí posuneme k něčemu subtilnějšímu, protože se podíváme na tento region skrze sklenici vína. Vinohradnictví má na podkarpatské Rusi dlouhou tradici. Přitom tamní vína dnes u nás zná už málo kdo. Kdysi se přitom tomuto regionu přezdívalo vinice Československa. Podívat se tam byli nedávno i kolegové z Objektivu. Ve starých kamenných chodbách užhorodského tržiště se občas nakupuje dodnes. Na slavnosti vína přijíždějí do hlavního města Zakarpatí, zejména vinaři z blízké oblasti jménem Seredné. Jejich vína jsou vyráběna klasickou technologií. Svou chuť získávají zraním v dubových sudech. Tato vína vyrábíme zhruba poslední 3 roky. Filozofií našeho vinařství totiž je obnovit slávu zakarpatských vín, protože zakarpatská vína byla svého času nezaslouženě zapomenuta. Na svůj dvůr si sudy od místních vinařů nechával posílat i ruský car Petr Veliký a další významní panovníci Evropy. U nás je prekrásně молоді вина na degustaci. Beaujolais, Sauvignon, Pinot Noir. Výborná mladá vína jsou dnes Beaujolais, Sauvignon nebo Pinot Noir. Знамените вино це є Троянд. K těm výjimečným se řadí Trojanda Zakarpatí, jedno z oblíbených vín Brežněva i Fidela Castra. Nejvíce se tu ale vyrábějí sladká dezertní vína podobná portskému nebo sherry. K nim se pak podává tradiční ovčí sýr. Tento sýr dáváme do mlýnku na maso, nasolíme jej a vznikne takováto sypká brynza. Podobá se sýrům francouzským, je ostrá, pikantní a čím starší, tím je lepší. Mezi speciality patří i ferment z žaludku. Ten se nejprve nechává kvasit, poté se sýr proplachuje slanou vodou. Tak akorát slané musí být vše. Tedy i slanina, špek, klobásky anebo sušené ryby. Jedním z hlavních témat místních obyvatel jsou hlavně houby. Prodávají se skoro všude a ve všem, v sáčcích i ve sklenicích, sušené, nakládané i zavařené. A komu se nechce vařit, může si na trhu dát i tradiční polévku bograč nebo šašlik. Jak říká majitel krčmy Podkova, na Zakarpatí se mísí kuchyně všech národností, které tu v průběhu historie žily. Pokrm krezet je například původně z Maďarska. Je to taková sýrová pomazánka. Je v ní domácí sýr, červená paprika, cibule a česnek. Používá se jak ve studené, tak v teplé kuchyni. Zakarpatská kuchyně není ale jen o mase a sýrech. Své místo tu má i zelenina, hlavně rajčata, okurky a kysané zelí. Tohle je zase šoudar, tedy vepřová zadní noha. Dřív, když nebyly ledničky, tak se maso solilo a poté udilo, aby vydrželo déle. Prosolování masa funguje i dnes, v době ledniček, hlavně na malých vesnických zabíjačkách, kterých se účastní vždy celá rodina a krájet musí všichni, bez rozdílu věku. Pít už ale mohou jen ti starší. U nás se připíjí vždy 3krát. Vodky není na Ukrajině nikdy dost. Je jemná a často v různých příchutích. Výjimkou není ani vodka s medem. Med vůbec je doslova zakarpatským tekutým zlatem. Protože na Ukrajině neplatí evropské normy, místní včelaři nemusí používat pesticidy. Jejich medové výrobky tak jsou zcela přírodní a mají i jinou a velmi výraznou chuť. Co se sladkostí týče, v obchodech vedou zejména pralinky. Čokoládová prodejna v Užhorodu láká i na horkou čokoládu.
Sladká tečka na závěr zkrátka nesmí na Zakarpatí nikdy chybět. Jak už jsem říkal, státní svazek mezi Podkarpatskou Rusií a Československem trval vlastně jenom 20 let. Ale dopad tohoto svazku je vlastně trvalý, protože například v umění, v českém umění dodnes velice silně žije tradice, která začala možná někdy v té meziválečné době. Jakýsi český útěk na Podkarpatskou Rus do země, která tehdy byla relativně panenská, neskažená a poskytovala českým turistům a publicistům a literátům výraznou inspiraci. A právě to bude téma příštích minut. Ve studiu vítám publicistku Agátu Pilátovou. Dobrý večer. A začneme nejprve, než se dostaneme k tomu kunsthistorickému rozměru, vaším příběhem. Vy také vlastně jste osobně propojená s touto zemí. Jak? Já jsem se narodila na Podkarpatské Rusi, jsem rusínského původu po rodičích a když o tom se mluvilo před několika minutami, když jsme přišli o Podkarpatskou Rus, tak moji rodiče se rozhodli, že stejně jako mnoho set až tisíc lidí, že tam nezůstanou. A na základě dohody, která tenkrát existovala mezi Sovětským svazem a Československem, protože šlo vlastně o bývalé občany Československé republiky, tak se jim podařilo získat povolení k vycestování z onoho tehdy již Sovětského svazu do Československa. Moji rodiče to mohli udělat, protože studovali v Československu, respektive v historických zemích a uměli česky. A můj tatínek ještě se doučil česky na vojně, takže přišli sem a mohli vykonávat svá učitelská povolání. Mimochodem Ladislav Smoljak je tuším takto podobně také propojen? Trošku jinak, ale podobně. Je také rusínského původu a jeho maminka jsem přišla do Čech, pokud vím a pokud mi to on vyprávěl, jako důsledek určité humanitární pomoci. Jmenovalo se to České srdce, nebo tak nějak, a on se sem takto dostal. Teď k tomu umění. Obraz Podkarpatské Rusy v umění, ale to je věc výrazně z první republiky. Je to tak. Nic předtím zásadně nepropojovalo české literáty a tento kout tehdejšího vlastně ještě Uherska před rokem 1918. Začalo to všechno za první republiky? Nezačalo. Už na Slovanském sjezdu se Rusíni přihlásili, což bylo v roce 1848, se přihlásili Rusíni ke slovu. A neboť šlo o slovanský sjezd, tak se hlásili i k slovanství, i k tomu, že jsou Rusíni. Existuje na to dokonce i básnička, jakýsi pozdrav slovanskému sjezdu. A Burkyně například věděl o tom národě rusínském taky své a napsal to do jednoho ze svých spisů. Teď ta první republika, co považujete z této doby za nejvýraznější ukázky toho, že skutečně mnozí čeští literáti šli až skoro mýtickým způsobem objevovat tento nejzazší východ Československa? Já si myslím, že hlavní na tom v této chvíli, nebo toto téma je zajímavé mimo jiné tím, že se většinou mluví o tom, jak Československá republika pomohla Podkarpatské Rusi a jak přispěla tím a tím, což je nesporné, včetně například bojovníků za druhé světové války, kteří byli mnoho tisících Bělorusínů, tak to je nesporné. Ale kromě toho taky Podkarpatská Rus a rusínské téma přispělo české zemi a když mluvíme o kultuře, české kultuře a umění. Přišli sem publicisté na tu Podkarpatskou Rus, přišli tam literáti, přišli tam výtvarníci, filmaři, teď mluvím o českých umělcích a publicistech, a také filmaři. Mluví se většinou o tom, že Ivan Olbracht věnoval Podkarpatské Rusy řadu svých próz a taky mimo jiné publicistické texty. Ale málo se mluví, škoda, o tom, že například za první republiky sloužili na Podkarpatské Rusi i jiní lidé českého původu nebo moravského, konkrétně spisovatel Jaromír Tomeček jako notář. A ten věnoval skoro veškerou svou tvorbu Podkarpatské Rusy. Skoro všechny knížky, které napsal, byly odtamtud zejména z rusínské přírody. Možná zmíníme ten film, což samozřejmě je v televizi docela blízké médium. Co vlastně máme tedy z první republiky jako filmové záznamy? Já bych začala něčím, co jsem sama považovala pro sebe za obrovské překvapení. Filmový režisér Jiří Weiss, takto autor mnoha hraných filmů, tak po 68. roce emigrant, natočil na Podkarpatské Rusi dokument, který se jmenoval Píseň o smutné zemi. Scénář mu k tomu napsal Kimi Valo a byl ve verších ten scénář. Bylo to o kráse i smutku rusínské země například.
Tak to je, k dokumentu nebyl jediný. Například syn Alojza Rašínina, byl to, myslím, poslanec za první republiky, jel na Podkarpatskou Rus na jako inspekční cestu a taky tam natočil dokument, taky z toho existují doklady. Ale co je významné, je, že na Podkarpatské Rusi se aktivizoval jako filmář Vladislav Vančura, natočil film Marijka nevěrnice, spolupracoval na tom také Ivan Olbracht na tomto filmu a to je dílo, které dodnes patří ke klasice české filmové tvorby předválečné. Hráli tam například neprofesionálové, lidi z té vesnice. Něco z toho vznikalo nebo bylo ještě rozvíjeno i po roce 1945? A nebo vlastně veškerá inspirace Podkarpatskou Rusí, která je dnes přítomna v české kultuře, tak přece jenom navazuje, vychází, rozvíjí tu první republiku. V 50., 60., 70., 80. letech já si nemyslím, že rozvíjí jenom první republiku, protože za první republiky se tam dalo jezdit, byla to naše země, byla to součást státu, ale v lidech to velmi zůstalo. A to, co pak vytvářeli, konkrétně já jsem teď jmenovala Jaromíra Tomečka, ten mnoho svých textů prozaických psal po válce, po druhé světové válce. Tak to vznikalo sice jako odraz jeho osobních, on tam byl mnoho let, pracoval tam, jeho osobních zkušeností, znalostí a hlavně pocitů, měl tu zemi moc rád a hlavně její přírodu, ale byly to příběhy už určené poválečnému čtenářstvu a mnoho jich bylo. Nebo další autor, který se moc není známý, je třeba spisovatel a básník Josef Spělka. Ten zase na Podkarpatské Rusi pro změnu učil a napsal v 60., 70. a ještě, pak už umřel asi, řadu sbírek pohádek a pověstí rusínských. Mimochodem, když tedy budu trochu osobní opět, vy jste se v 50., 60., 70. letech mohla podívat někam do Užhorodu, Mukačeva, nebo tam vlastně zmizela možnost tam relativně snadno vycestovat? Mluvíte mi o mých dětských letech, tak v 50. letech v žádném případě ne. Já jsem se poprvé po 40 letech, prosím, podívala na Podkarpatskou Rus v roce 1988, kdy už jsem vládl Gorbačov. A vzala jsem celou svou novou rodinu. Mimochodem, na Podkarpatské Rusi zrcadlově existuje cosi jako žijící literární tradice vzpomínek na československou éru, vazeb na československou éru. Je tam něco existuje tam něco velmi živého, existuje tam spolek T.G. Masaryka a další spolek, který se jmenuje zase Jan Amos Komenský. A tyhle dva spolky, které se hlásí k českým kořenům z části, ale v každém případě rozvíjejí českou tradici tím, že například vydávají reprinty českých knížek, publicistiky, odborných knížek, to je docela důležité, o tom jsme nemluvili, nebo to nešlo o umění. Čeští vědci a odborníci psali studie na podkarpatoruská témata konkrétní. A tyto reprinty vydává tento spolek T.G. Masaryka a spolek Jana Amose Komenského. Kromě jiného, postarali se o to, že například v řadě měst, v Užhorodě, v Mukačevě, ale i za spolupráce zde našich českých orgánů a moravských, se odhalily bysty T.G. Masaryka například, různé pamětní tabule a tak dále. Takže existuje to stále takto. To byla publicistka Agáta Pilátová. Mnohokrát děkujeme, že jste přišla do našeho speciálního vysílání. Nashledanou. Já vám také děkuji. Jedna věc, která patří do onoho uměleckého odkazu Podkarpatské Rusy, tady ale nebyla zmíněna. A to docela úmyslně, protože řeč bude o baladě pro banditu, podkarpatské inspiraci par excellence, která ožila i ve filmu v 70. letech. A to dlouho po odstoupení této země. Miroslav Donutil v hlavní roli. Tady je krátká ukázka. Slyšíš? Žandáři. Hledají všude. Lidi neřeknou, pomstil bych se. Bojí se, když jdeš kolem, ale když zabouchá četník, mají strach z něho. Zdejte se! Odhoďte zbraň! Utíkej, Jeržiko. Bez tebe ne! Neblázni! Stejně tě dostaneme! Nestřílejte, nechte nás odejít! Střílejte mu po nohách! Pál!
S Miroslavem Donutilem jsme natočili rozhovor. Jak vzpomíná na tento film a co pro něj znamená Podkarpatská Rus? Ty krásné písničky Miloše Štědroně a ten text Milana Uhdeho natolik zaujali diváky, že vlastně nové a nové generace se jich chápou a znovu inscenují, což je krásný. Že to bude hit, tehdy v tom roce 1975, když byla v divadle Husa na provázku premiéra, jsme trochu tušili. To se přiznám, že na tu dobu to bylo natolik neobvyklé téma a natolik svobodné a nespoutané a plné krásných písniček, že jsme si říkali, to musí zabrat. Především tomu věřil režisér Zdeněk Pospíšil, kterého to napadlo. To, že nám nosil krásné texty, úhledně svázané, to nám bylo podezřelé, jo, protože to nebylo u něho zvykem. On pěstoval nutrie v té době a chodil spíš takový usmolený a plný chlupu. A tohle to bylo překvapivý. Až mnohem později jsme zjistili, že ty texty napsal Milan Uhde. To nám tehdy musel zatajit, protože Milan Uhde v té době nesměl psát vůbec nic, natož takovéhle texty. A podařila se krásná inscenace. Iva Bytová nádherně hrála Eržiku. Já jsem dostal příležitost zahrát si Nikolu Šuhaje Loupežníka, Bolek Polívka hrál Mageryho, Jirka Pecha hrál velitele četníků, no a pak se to podařilo přenést i do kin. A myslím si, že právě díky tomu filmovému zpracování se toho potom chopila i celá řada dalších inscenátorů. Když se zeptám, jestli třeba tehdy už jste znali takovou tu historii, která se tam nějakým způsobem odrážela, ta Podkarpatská Rus, Československo, jestli to nějakým způsobem ovlivňovalo třeba ten příběh nebo i váš přístup k tomu příběhu, k těm hlavním hrdinám? Nevím, jak to je dneska ve škole, jestli pořád se ještě učí Ivan Olbracht a Nikola Šuhaj Loupežník, ale my jsme to měli jako povinnou školní četbu a v rámci té povinné školní četby samozřejmě člověk není tak jako ochotný to vnímat pozitivně a spíš to tak jako přelítne a nechá to ležet, ale nás ten příběh zaujal, Zdenka Pospíšila nejvíc a vlastně Olbrachtovi dědicové nám nedovolili, aby jsme ho zpracovali, neboť Ivan Olbracht, jak známo, byl trochu komunista. A tak jsme museli sáhnout po takzvaných novinových výstřižcích, což byla finta. A použili jsme vlastně ten příběh volně zpracovaný Milanem Uhdem. Mohl bych dodat takový osobní příběh. Moje babička jela na Podkarpatskou Rus vařit četníkům, kteří shodou okolností honili Nikolu Šuhaje Loupežníka. Měla tam svého milého, proto tam jela. A když se vrátila, tak vlastně došlo k té události, o které my jsme hráli. Čili já jsem po letech nakonec hrál Nikolu Šuhaje Loupežníka, toho, kterého frajer mé babičky honil po lesích. Čili takový historický dodatek. A když se tam, to nebyla první vaše zkušenost po revoluci, jste tam hodně jezdil, nebo možná i jezdíte do té oblasti, nebo vůbec do oblasti Podkarpatské Rusy. Můžete třeba říct, co vás tam tak zaujalo, jestli hory, nebo město, lidé, nebo ta atmosféra? Já tam byl jenom jednou. A to bylo právě někdy v roce 1996, 5, tak nějak přesně to nezařadím, ale zrovna se tam konal takový krásný festival romantických duší. A to si vymyslel jeden posluchač Filozofické fakulty, spojil se s Českým rozhlasem, promítly se tam všechny filmy o Nikolovi Šuhajovi, které do té doby byly natočeny, čili i ty, které jsou v naší filmové historii. A my jsme tam promítli pochopitelně Baladu pro banditu a vedle mě seděla paní Šlajerová. To byla dcera Nikoly Šuhaje Loupežníka a Eržiky a vzpomínala na ně pochopitelně. A když viděla ten film a dívala se na to plátno, tak jsem mi říkal, na tu Ivu Bytovou jsem ukázal, to je ta vaše maminka, takhle jí hraje, jako, vlastně to není moje máma. A já říkám, já vím, ale ona jí hraje, ta herečka, a já jsem váš otec. No. A teď se furt na mě tak jako dívala úkosem a na to plátno a pozorovala to. A pak se jí slzičky objevily a já jsem jí vedl z toho filmu domů, podél té říčky Terebly, co tam teče, a ona měla takovou vybílenou chaloupku a já jsem říkal, jestli ji mám přes můstek doprovodit domů, a ona řekla, nenáda, a skočila přes tu
tu Tereblu. A tam jsem pochopil, že je to dcera loupežníka, protože měla odpich teda nádherný. No a byla velmi dojemná ta paní a potom dokonce na pozvání Českého rozhlasu přijela do Prahy, šla se pomodlit do Svatovícké katedrály, prošla si Prahu, nakoupila si dárečky. My jsme se jí ptali, kde by chtěla raději žít, jestli tady, anebo tam v té chudobě, kde žije. A ona říká, já bych radši žila tam, ale aby tam bylo jak tady. Tak byla taková, jako měla to spočítaný, no. Krásně. Mně se tam moc líbilo, ta krajina byla nádherná, ostatně, když se podíváme tady kolem, mě to silně připomíná tu Podkarpatskou Rus. Jezdili jsme tam s kamarádem, který tam byl se mnou na ryby a pořád jsme nemohli žádné chytit, pak nám řekli, že tam žádné nejsou. Spali jsme v jednom hotelu, kde ještě spával Brežněv. Ty postele měřily 1,20 m, z toho jsem usoudil, že asi ten Brežněv byl malej a spali jsme na diagonálu na ty posteli a v noci mě Franta, kamarád, který je Brňák jak Polino, probudil a říkal, ty vole, tady mašírují obroci. A já jsem se podíval, jako a tam šli šváby, jo, ale v dost dlouhým pochodu, takže jsme řekli, ne, tam už nebudem. Oni nám chtěli dát chudáci to nejlepší, ale my jsme se radši přestěhovali do té chaloupky, do té Koločavy, protože tam to bylo hezký. No, navštívili jsme Hřbitov, kde Nikola Šuhaj s Jurou Šuhajem mají hrob. Navštívili jsme bratra Nikoly Šuhaje, Josefa, který v té době žil, ale nikdo nevěděl, kolik má přesně let a on sám to taky nikdy nedokázal určit. A ten nám řekl takový zajímavý příběh. Říkal, tam nahoře je Polonina. On, musím předeslat, on nikdy nemluvil na nikoho, jo? Tam se chodila spousta lidí za ním ptát na toho Nikolu Šuhaje a on nikdy nemluvil. A najednou promluvil a říkal, Nikola přišel z vojny jako zběh. A tam na té Polonině se skrýval. A ta Eržíka pořád stišoval hlas, jo? Oni tady ty rodiny, říkal, pořád ještě žijou, jo? Já musím potichu. Tak ta Eržíka mu tam nosila jídlo a pití. Ona byla hodná. Celá ta její rodina byla hodná. A ty Derbaci a ti Dankové a to tady všecko furt žije, proto on asi nemluvil, jo? Furt měl strach. No a ty tehdy loupili Židům ty náklady, co vozili na koňských potazích. A ten náš Nikola to viděl. No a protože měl u sebe jenom jednu pušku a 2 zvlhlý náboje, tak se moc bránit nemohl a oni, jak si všimli, že je pozoruje, tak ho zabili. A to je celý příběh loupežníka Nikoly Šuhaje. Víc toho není a víc už nikdy nikomu neřeknu. A za všecko může ten váš spisovatel, ten se utábořil tamhle na tom kopci ve stanu a zval lidi, aby mu vykládali o loupežnicích a někoho napadlo vymyslet si historku o mým bratrovi a někteří šli i 2krát, pač on dával 20 korun. Jo? Takže prostě to všechno sepsal a vznikl příběh o loupežníku Nikolu Šuhajovi, ale můj bratr nikdy loupežník nebyl a děda odešel. Tak nevíme, jo? Všecko je to takový zahalený tajemstvím. Olbracht si jistě samozřejmě spoustu věcí vymyslel, spoustu věcí z novin třeba mohlo být, já nevím jak, ale on to řekl takhle nám to podal a my jsme si říkali, že to je jedna z těch pravd. Je to tam takové, nebo bylo to tam třeba takové, když jste tam byl, jak takové romantická ta představa, jak to prostě ukazují ty filmové záběry nebo takhle, je ta atmosféra, ta nálada opravdu taková tam? V té vesnici jsou úplně jiné starosti. Tam v té Koločavě, když tam přijedete, tak vlastně vidíte pracovat ženy. To jsou ženy, které jezdí na traktorech, které jezdí na kombajnech, kosí trávu, jo. Někdy se tam jdete podívat, to je takové inspirativní. A chlapi sedí na zahradě a pijou a v podstatě nejeví o tu práci moc zájem. Čili je to tam takové zvláštní, no, jako co se toho života týče, ale krajina je skutečně romantická, nádherná, stojí za to se tam jet podívat a myslím, že tam už dneska jezdí pravidelná linka, takže se tam dá poměrně snadno dostat. Je třeba, pokud to neopravili od té doby, připravit se na to, že to, co tam zažijete za silnice, to jako při našich nadávkách na D1 vždycky říkám, zaplať pánbu. No,
No, probrali jsme víno, probrali jsme umění, ale já teď zpátky vrátím do hry velkou politiku, nebo možná i diplomacii, protože s námi ve studiu je stále historik David Svoboda. Davide, pojďme tedy se posunout do roku 1989 nebo 90. Hroutí se východní impérium, hroutí se hranice narýsované v Jaltě. Absolutně mimo hru tehdy varianta revize této hranice, tedy návrat podkarpatské Rusy nebo zakarpatské Ukrajiny třeba pod Československo, nebo samostatnost tohoto regionu. No, já myslím určitě, že to je skutečně jenom taková fantazie. Předně je třeba si uvědomit, že tam žádné silné markantní hnutí, které by chtělo nějak ven nebo k někomu jinému, nebylo. Možná tím samozřejmě určité lidi nebo skupiny pohorším, ale to je skutečně holá pravda. To je samozřejmě jenom částečná odpověď. Ta druhá je tedy ano, po zhroucení bipolární Evropy se naopak dosavadní státní celky měly sklon rozpadat, že by za Československo někdo vznesl nějak seriózně tedy míněný nebo uvažovatelný návrh, když vlastně se pomalu začínala drolit federace, to také ne. Takže variant vývoje si můžeme představit samozřejmě celou řadu, ale žádná z nich nemá nebo neměla tehdy dostatečnou razanci oprávnění, aby mohla reálně uspět. Přesto se ale v české politice počátkem 90. let myšlenka revize hranic z roku 1945 objevila. Pojďme se poslechnout, co na toto téma říkal Miroslav Sládek, významný politik této dekády. My působíme jak v Čechách, na Moravě, tak na Slovensku. Dokonce jsme jediná československá politická strana, která působí na podkarpatské Rusy, kterou chceme připojit zpátky. Ani v tuzemské politice se to téma neobjevilo. Tady přece vidíme, že parlamentní strana to měla jako velice silné téma. Já jsem právě proto řekl žádný seriózně vnímatelný pokus. Pokud je vlastně o to expoze tehdy republikánů. Ono je něčím zajímavé, protože bylo docela propracované. Ono to vypadá jenom jako takový výstřel do tmy. Na druhou stranu republikáni tehdy, tady jde o ten historický kontext, to bylo v roce na jaře 1992, kdy se republikáni vymezovali tedy přísně federalisticky a obviňovali ty dosavadní, ty polistopadové politické elity z vlastizrady, z toho, že tu federaci pomáhají ničit. A přispěchali paradoxně nejenom tedy, že drželi prostě ten federální model, prostě jsme proti tomu rozpadu toho státu, a dokonce přispěchali s takovým velkofederálním modelem. Vzpomněli si na podkarpatskou Rus. Oni měli skutečně republikáni i pobočku své strany na Slovensku a zakládali ji právě i na té podkarpatské Rusy, nebo tehdy zakarpatské oblasti Ukrajiny. Čili bylo to z jejich strany jaksi míněno vážně, i když to zároveň argumentačně stálo úplně na vodě. Dokonce ani tehdy Miroslav Sládek nepřišel s ničím moc originálním. On říkal, že jemu nejde za každou cenu o to, tu oblast přivtělit Československu, ale dát tedy Rusínům na výběr, aby se sami rozhodli, buď to pro variantu nějakého autonomního setrvání na Ukrajině, nebo dokonce, a to Sládek sám preferoval, pro Karpatskou republiku oddělenou, anebo třetí možnost tedy zpátky Československu. Přitom je to paradoxní, protože koncem roku 1991 tam proběhlo referendum, tedy Kyjevem neuznané, tedy pro nějaký autonomní status, takže to rusínské obyvatelstvo, nebo tamní obyvatelstvo, lépe řečeno, prostě na tu otázku celkem jasně odpovědělo, přesto ji Sládek takto otvíral. Do naší debaty bych teď rád také zapojil advokáta Jana Škampu, kterého zdravím do Brna. Hezký večer. Dobrý den. Důvod, proč se obracíme na vás, je ten, že přece jenom, byť z politiky to téma vymizelo, tak minimálně z právní problematiky nikoliv, protože v Česku se stále debatuje a řeší otázka odškodnění. Prosím, vysvětlete nám, v jaké souvislosti se bavíme o odškodnění u bývalého území Československé republiky jménem Podkarpatská Rus? No, z těch historických souvislostí, které jsme dneska slyšeli, tak vyplývá, že zhruba ve dvou vlnách, to znamená v roce 1938 až 1939 a pak po válce, odcházelo množství československých občanů z Podkarpatské Rusy a samozřejmě dosti narychlo, zvlášť té první vlně, která byla důsledkem jakési okupace maďarskou stranou. A zanechala tam mnoho nemovitostí, s tím, že doufali, že po válce se na to území vrátí a budou pokračovat v hospodaření, případně v bydlení v těch vilách, které tam zanechali. A vy tedy jste právní zástupce nebo nijak angažován právně v tlaku
těchto lidí na to, aby jejich majetky by jim byly navráceny? Chápu to správně? Ano, nejde o navrácení těch majetků, nikdo už nestojí o to se vrátit na Podkarpatskou Rus. A ta otázka byla vyřešena právě tou smlouvou, již 70. výročí si dnes připomínáme. Tam se řeklo, že za ten majetek, jaksi do 18 měsíců po ratifikaci, což bylo 31.1946, budou českoslovenští občané odškodněni za ten majetek, který tam zanechali. To znamená, dostanou peníze. Ta varianta byla taková, buď tam zůstanou a stanou se sovětskými občany a můžou tam hospodařit dále, anebo se vrátit do Československa v těch nových hranicích a dostanou odškodnění za ten majetek tam zanechaný. V podstatě v roce 1947 se přihlašoval tento majetek, pak to nějak po tom vítězném únoru utichly ty snahy o nějaké vypořádání. Ty se pak obnovily kolem roku 60, kdy většina z těch lidí dostala nějaké mizivé vypořádání v řádech asi 10 000 korun. No a nyní tedy po obnově demokratického zřízení v českých zemích, tak byla snaha především vedená panem inženýrem Havlem, předsedou sdružení Podkarpatská Rus, náhrada majetkové újmy, o to, aby se ta otázka znovu otevřela a ty lidé se skutečně odškodnili za ten majetek, který tam zanechali, protože Česká republika nebo Československo tenkrát dostalo zhruba 930 milionů korun od Sovětského svazu v těch 60. letech na to, aby to vypořádali, ale vypořádali jenom 13 milionů. Jenom prosím, stručně ano? Řekněte mi, kolika lidí se to týká a v jaké je to teď fázi? Je to tak, že se někde s tím spíše na úrovni posudků zabýváte, nebo to někam směřuje k nějakému přelíčení nebo skutečně ten zákon existuje, je to zákon 212/2009, který v nějaké omezené formě původním vlastníkům, kterých už mnoho není, nebo jejich dětem umožnil tu náhradu až do výše 2 milionů korun za ty nemovitosti, které tam byly. To se nějak počítá, to není asi důležité. Nyní, co my se teďka snažíme, jak si po pár letech od aplikace tohohle zákona, rozšířit ten zákon i na dědice těch původních vlastníků, protože samozřejmě za ta léta těch původních vlastníků v podstatě nepřežil nikdo. Z jejich dětí bylo velmi malé procento a mnoho těch rodin dosud není vůbec nějak vypořádáno. A to je otázka, která je teď aktuální, protože ta novela, která by měla rozšířit tady to vypořádání i na vnuky a závětní dědice těch původních vlastníků, je na programu té 29. schůze parlamentu a čeká na projednání v tuto chvíli. Advokát Jan Škampa, děkujeme za výrazný aktualizační prvek našeho tématu. Naschledanou a hezký večer do Brna. Naschledanou, děkuji. A ještě jedna aktualizace, protože máme tu možnost díky moderním technologiím překonat o něch 700-800 kilometrů a podívat se teď živě přímo na zakarpatskou Ukrajinu, protože v Užhorodu by měl být připraven Petr Židek, který je Čechem žijícím v metropoli Zakarpatska. Hezký večer. Dobrý večer z Užhorodu. Pane Židku, je na podkarpatské Rusi nebo zakarpatské Ukrajině téma byli jsme 20 let pod Československem ještě nějak připomínáno, nebo je to epizodka, zapomenutá epizodka? No, připomínáno to určitě lidma je, ale myslím si, že nikdo nepředpokládá, že by se to mohlo vrátit. Jakou pověst mají Češi? A teď nemyslím Češi z roku 1918 až 1938, ale Češi z těchto let na podkarpatské Rusi. Jak silná je třeba turistika a kontakt s tamními nynějšími obyvateli? No, dobrou místní obyvatele nás mají rádi, já si myslím, že až nezaslouženě rádi. Turistika funguje poslední dobou v souvislosti s nepříjemnými politickými událostmi na Ukrajině šlo turisticky dolů, ale lidé, mám pocit, že se začínají zase vracet tady. A samozřejmě přivážejí tady peníze a toho určitě místní lidi potěší.
Máte nějaké vysvětlení, proč je Podkarpatská Rus nebo Zakarpatská Ukrajina oblíbená mezi českými turisty? Je tam skutečně ten prvek sentimentu? Přiznejme si na rovinu, že karpatský hřbet měří dalších několik set kilometrů a pokračuje vesele dál do Rumunska až k Dunaji. Tak proč zrovna Podkarpatsko? Určitě. Nostalgická turistika je vlastně výrazný segment v turistickém ruchu a lidi to prostě zajímá. Lidi zajímá území, které vlastně patřilo kdysi k státu, v kterém žili jejich rodiče nebo prarodiče. Ale není to jenom tím, prostě to Zakarpatí má spoustu toho, co nabídnout našim lidem. Ať už je to exotika, je to blízko, lidé tady vlastně rozumí našim lidem, není potřeba, aby člověk byl nějak speciálně jazykově vybavený. Kdybyste měl třeba mě teleportovat teď do Užhorodu a ukázat mi v tomto regionu jednu věc nebo jedno místo, které nejvíce ukazuje na onu československou minulost podkarpatská, kam byste mě zavedl? No, určitě do Galaga, nebo administrativní čtvrti v centru Užhorodu, kterou vlastně vystavěly československé orgány, československá správa. Čili takové české okresní město z první republiky přenesené do Podkarpatska. Je to vlastně město postavené na zelené rouce, kde vlastně se budovala veškerá ta administrativa, kde se budovalo zázemí řízení státu. Ekonomická situace. Možná na závěr, jak to vlastně teď vypadá na Podkarpatské Rusi nebo Zakarpatské Ukrajině s živobytím lidí? No, statisticky špatně. Myslím si, že realita tak špatná není. Samozřejmě, že hodně lidí se dotkla zhoršená ekonomická situace v posledních měsících na Ukrajině, ale zase na druhé straně například pro lidi, kteří si vydělají peníze za hranicema, oslabení hryvny vlastně jim to pomáhá. Petr Židek, Čech, žijící v Užhorodu, živě pro Českou televizi. Děkujeme mnohokrát, nashledanou. Není zač, nashledanou. A s Davidem Svobodou ještě na závěr další aktualizační moment. V posledních měsících se několikrát tento region objevil ve zpravodajství v souvislosti s údajným oživováním separatismu, který očima Kyjeva je podporován Moskvou, Ruskou federací. Jak to je? No je to zcela zjevné, že tomu tak je. Tím se samozřejmě nemají zlehčovat jistě autentické, upřímné tužby určité skupiny lidí, kteří by si rádi představovali nějaký jiný status té oblasti. Na druhou stranu o té umělosti nemůže být pochyb. Musíme vzít v úvahu, že například Jevhen Župan, tedy předseda té zastřešující rusínské rady, která sdružuje 90% těch rusínských organizací, cítících rusínsky, takto se vlastně nacionálně vymezujících, tak například dementoval zprávy, které vypouštějí ruské informační zdroje o tom, že proběhl velký sjezd Rusínů letos na jaře, který se tedy jasně vyslovil za separaci té oblasti, nebo respektive federalizaci Ukrajiny. Je také pozoruhodné, že vlastně hlavní strůjce těchto signálů, pan Petro Hecko nebo Gecko, podle toho, jak to tedy vyslovit, se nachází už asi 5 let tedy v exilu v Moskvě, protože byl na Ukrajině stíhán právě za podporu těch separatistických nálad. Takže on vlastně nemá ani kontakt s tím terénem. Působí to všechno velmi jaksi obskurně. Na druhou stranu volební výsledky v těch posledních prezidentských volbách na Ukrajině ukazovaly, že skutečně Podkarpatsko volí trochu jinak. Nevolí tak drtivě jednoznačně pro pana Porošenka. Je to trochu jiný region politicky. On samozřejmě jiný je, ale těch faktorů je tam mnoho. To je samozřejmě, já si opravdu troufnu říci, že to podmíněno tedy výsostně sociálně a ekonomicky a naprosto minimálně nějak nacionálně. Předpokládat, že tam jde o nějaké silné autonomistické hnutí, by také znamenalo umět nějak definovat jeho jasný program, umět definovat, kolem čeho se soustředí.
uklidňuje. Kolem jaksi té rusínské myšlenky nebo identity spíše stěží, protože skutečně sčítání obyvatelstva přineslo výsledek asi 10 000 duší, které se hlásí tady k rusínské separátní rusínské identitě. Na Slovensku je to číslo vyšší, dokonce i v Srbsku je vyšší než tady na té zakarpatské oblasti. Je to oblast nacionálně nesmírně také pestrá. Takže rozhodně se to nedá prostě shrnout nějak jaksi jednoduše a zkratkovitě, tak jak Moskva často hlásá. A za to shrnutí, které jste provedl v poslední hodině, vám děkuji, protože naším hostem byl historik David Svoboda. Nashledanou. Také děkuji, nashledanou. A děkuji vám, divákům ČT24. Za chvíli další zpravodajství, další bohužel zprávy, tedy zejména okolo Řecka, ale takový byl náš speciál k Podkarpatské Rusi a vám děkuji, že jste se dívali. Na viděnou.